Už jste si někdy sedli k počítači a zjistili jste, že nemáte žádnou klávesnici, ale přitom nemáte žádný peníze? Zdravím všechny nového videa a dneska vám ukážu ty nejlepší budget klávesnice, který právě teď na trhu najdete. Podíváme se o těch nejdražších klávesnic na ty nejvíc budget a pro každou z nich vám řeknu, na co je daná klávesnice vhodná a pro koho by ta klávesnice měla být. Bez dalšího zdržování jdeme rovnou na to, ale ještě předtím. Razer Hanato V3X je herní full-size klávesnice, dostupná za nějakých 1600 korun, s tichými membránovými spínačemi a nízkoprofilovými klávesami. Nabízí krásné RGB podsvícení od Razeru s 16,8 milionů barev, 1000 Hz ultrapoling a plně programovatelné klávesy. To vše si můžete nastavit v softwaru Razer Synapse a v balení ještě dostanete opletený kabel a podložku pod zápěstí. SPC Gear GK630K Tournament je mechanická klávesnice s 80% layoutem, tedy bez numerického bloku, se spínači Kale, které jsou dost podobné Sherry spínačům. Můžete si vybrat teda mezi hnědými, modrými a červenými. Klávesnice je dostupná za 1000 korun, ale pokud chcete znát více informací o této klávesnici, tak vás doporučím na video od Roba, který dělal detailní recenzi na tuto klávesnici. Klávesnice má i vlastní software, kde si můžete customizovat podsvícení a další nastavení klávesnice. CZC Gaming Half-Link je mechanická herní klávesnice se spínači Kale Red. Je dostupná za nějakých 1100 korun od firmy CZC Gaming, která už nějakou dobu vyrábí herní příslušenství. Klávesnice má konfigurovatelné RGB podsvícení a je velmi kompaktní. Má asi jenom 71 kláves a chybí numpad a F tlačítka nahoře. Klávesnice je drátová, ale můžete si ji připojit i bezdrátově přes technologii Bluetooth 3.0. Nemusíte se bát, že byste klávesnici nerozuměli, protože má i český layout, takže háčky a čárky se vám budou psát jednoduše. Klávesnice má dokonce i software, ve kterém si můžete upravit nastavení a podsvícení klávesnice. Logitech G213 Prodigy je herní programovatelná klávesnice s membránovými spínačemi. Je odolná proti polití i znečištění a jako každá herní klávesnice má i podsvícení. Podsvícení, makra a mnoho dalšího jako různé profily si můžete customizovat v programu od Logitechu Logitech Gaming. Klávesnice se pyšní přesnou a citlivou zpětnou vazbou kláves, takže psát se vám na klávesnici bude parádně. Klávesnice je v prodeji už od roku 2016 a naleznete ji v CZCčku za nějakých 1100 korun. V balení ani nechybí podložka pod zápěstí. Vpravo nahoře naleznete ještě tlačítka na ovládání multimediálního obsahu. Marvo KG901 je 80% klávesnice s modrými mechanickými spínačemi od firmy Content, čímž se řadí na nejlevnější mechanickou klávesnici v našem srovnání. Klávesnice opět disponuje barevným RGB podsvícením, které si můžete na klávesnici nastavit. Výhodou je české rozložení kláves a nízká 1 milisekundová odezva. Naopak může zamrzet trochu kratší 1,5 metrový kabel. Za 600 korun má tato klávesnice velký potenciál. A pokud byste chtěli opravdu levnou full-size klávesnici, tak je to Genesis ROD 110, která nabízí celkem obstojné membránové spínače a rychlou odezvu. Klávesnice bohužel nemá český layout, ale za to je klávesnice odolná proti polití a na CZCčku má dost dobré recenze vzhledem na svoji cenovku. Recenzuje ji tady Arpad, takže pokud byste chtěli se podívat na celou jeho recenzi, tak vám ji odkážu dole do popisku videa. A nebo se můžete podívat na recenzi ve španělštině. Da un costo veramente molto contenuto che può essere usata sia in gaming, ovviamente non parliamo, non possiamo avvicinare la tastiere meccaniche. Takže jakou klávesnici nakonec vybrat? Samozřejmě nejvíce záleží na vás, kolik za klávesnici chcete utratit a jaké parametry klávesnice jsou pro vás důležité. Ale pokusím se vystihnout nejčastější typy uživatelů. Pokud byste chtěli klávesnici, která bude celkem spolehlivá, nebude vyrobena z nějakého bytelnějšího a kvalitnějšího materiálu, ale bude mít full size layout a nebudete se o ní muset bát, když na ní něco vylijete, tak je pro vás Genesis ROD 110 ideální.
Naopak, pokud byste se nebáli do klávesnice zainvestovat a koupit si ověřenou značku s kvalitním provedením, podsvícením kláves a softwaru, minimalistickou full size klávesnici s tichými membránovými spínačemi, tak si oblíbíte Ornatu V3X od Razeru. A jestli nechcete to nejlevnější, ani to nejdražší, ale hledáte tu zlatou střední cestu, tak jsou tu 4 klávesnice, které se liší hlavně ve velikosti a ve spínačích. Pokud chcete malou, super poměr cena výkon klávesnici, tak vyberete CZC Gaming Half-Link. Pokud chcete velkou, kvalitní klávesnici, tak vyzkoušejte ověřenou Logitech G213 Prodigy. A pokud chcete klávesnici středně velkou, tak si můžete vybrat mezi dražší a promakanější SPC Gear GK630K Tournament Ultra Mega Giga. Ne, Ultra Mega Giga už tam není. A levnější Marvo KG901. No, takže to by bylo ke srovnání top 6 nejlepších herních klávesnic v roce 2023. A pokud byste měli jakékoliv otázky, tak je nezapomeňte napsat dolů do komentářů a jestli se vám video líbilo, tak budu velice šťastný, když kliknete na like a odběr. Ještě jednou moc díky, že jste to dokoukali až sem a uvidíme se zase u dalšího videa. Čus. Logitech G213 Prodigy je herní programovatelná klávesnice s membránovými spínačemi. Je odolná proti polití a znečištění a jako každá herní klávesnice...